Krásný den. Chtěla bych vám představit svou novou knihu, která vyšla. A je to kniha Horoskopy na rok 2022. Tuto knihu si můžete zakoupit na mých www.astrobohačova.cz. Říkáte si, proč vyšla kniha Horoskopy na rok 2022 už teď, když je začátek, vlastně únor roku 2021. Je to z toho důvodu, který už většina z vás, kteří pracujete s mýma knihama, znáte. Horoskopy na rok 2021 je kniha, kterou používáte právě teď. V každé z mých knih jsou vždy informace, co se děje v daném měsíci, u každého znamení, kdy jsou úplňky, kdy jsou novoluní. No a také je to kniha, která slouží jako váš osobní deník, do kterého si v zadní straně můžete zapisovat své myšlenky, nápady, to, co jste prožili. A my se soustředíme na pozitivní a příjemné věci. A proto kniha Horoskopy na rok 2022 vám bude sloužit již nyní, protože vy ty příjemné věci, které prožíváte právě teď v tomto období, to znamená to, na co přemýšlíte, co plánujete, co se vám příjemného stalo, koho fajn jste potkali, jaký jste dostali nápad. Píšete si pouze ty pozitivní věci a píšete si je do období za rok. To znamená, tady dozadu do té knihy Horoskopy na rok 2022 si je napíšete na období únor, co jste řešili tento únor, ale pouze příjemné a pozitivní věci. A příští rok, až bude měsíc, třeba teď se bavíme o únoru, tak si otevřete tuto knihu Horoskopy na rok 2022. A nejenom, že tam budete mít události, které vás čekají v roce 2022, na co se máte připravit z hlediska znamení, na co se máte připravit díky úplňkům a novoluním, co vás čeká během celého roku, ale hlavně budete v té knize mít zapsané své geniální nápady, to, co vás potěšilo a právě před rokem, letos, v roce 2021. Tím, že si přečtete ty příjemné věci, které byly před rokem, tak si v sobě otevřete právě tyto pozitivní energie a oni se rozjedou, protože my víme, že na co zaměřujeme svou pozornost, to narůstá. A my potřebujeme zaměřovat svou pozornost na pozitivní věci. A hlavně si potřebujeme pamatovat, co se dělo. A vzhledem k tomu, jak jsme zavaleni informacemi, jak na nás ze všech stran útočí nové informace, spoustu informací, příjemných i nepříjemných, tak naše myšlenky a zájem o nás samotné může zapadnout, anebo to můžete zapomenout. A většinou, věřte, i zapomenete. Ale když přijmete tento systém, který vám nabízím, díky mých knih horoskopů, tak uvidíte, jak platí věta do roka a do dne. Vždy do roka a do dne se rozvine situace, kterou jste prožili před rokem. Nebo rozvinete myšlenku, kterou jste začali před rokem. Nebo potkáte někoho, s kým jste něco řešili před rokem, buď stejného člověka, anebo někoho s podobným tématem. A protože si ta témata zapíšete, otevřete si tu knihu za rok, podíváte se, co tam bylo, a potom najednou zjistíte, že ano, vždyť to se rozvíjí. A příjemné věci, které už by zapadly někam do šuplíčku, vy si opět vyvoláte svou myslí. Je to forma sebekoučinku. A já si myslím, že většina z vás už pochopila, že žijeme v době, ve které je nejdůležitější zaměřit svou pozornost na sebe, na svůj život, na své myšlenky, na svůj postoj. Takže pěkně nabízím vám tuto knihu, kterou si můžete koupit na mých www.astrobohačova.cz v e-shopu knižní novinky a nebo na www.ibohač také knižní novinky. Budeme se těšit a
Děkuji vám za pozornost. Ahoj.